Starosta Žatce Aleš Jelínek je zřejmě prvním komunálním politikem, kterého vlastní strana vyloučila za to, že měl poškodit její dobré jméno. Svobodným se nelíbila jeho koalice s KSČM. Proti starostovi protestovali i obyvatelé města. Jelínek svou pozici opustit nechce. Aleš Jelínek, v době voleb člen Svobodných, nečekaně opustil téměř dojednanou pravicovou koalici. Spojení s levicovou ČSSD a KSČM se mu zdálo výhodnější. Tohle spojení vyneslo volebního outsidera do křesla starosty. Od té doby ale nemá klid. Za poslední 3 týdny musel starosta čelit velkému tlaku. Nejdříve demonstrace občanů za jeho odstoupení. Vnímáme to jako velký podvod na voliče. Potom petice, kterou podepsalo přes 1500 lidí. Si myslíme, že ta pozice byla získána nemorálně. A poslední v řadě komplikací, strana, za kterou kandidoval, se ho zbavila. Aleš Jelínek jednal proti vůli členů Svobodných v Žatci a bez vědomí předsednictva krajského sdružení. Vnímáme to jako zradu na voličích. Strana samozřejmě má právo na toto rozhodnutí a nejsem si vědom, že bych nějak porušil nařízení nebo nějaký zákaz strany. Horkou jehlou spíchnutá koalice ani nedala dohromady městskou radu. Místo 7 má jen 5 členů. Pro mě je to věc nevyhovující, není praktická. Vnímám to jako nepřístupnost stran, které se radí pravici, k námi nabízené široké koalici. Zatím odstupovat nehodlám. Peticí aktivita občanů nekončí. Už dnes večer se má konat koncert proti bolševismu. Řada dalších protestních akcí pak bude následovat příští rok. Petr Baraňák, Česká televize Žatec.